Já myslím, že jsem připravená. Beru si batoh a vyrážíme. Někde tam bude Janča. O můj bože, o můj bože. Oh my god. Oh my bože! Já jsem viděla někde autobuse, že jo! Já už myslela, že to nenajdem. O můj bože. Točím. Dobrý den. Ahoj všichni. O můj bože. To je úplně neuvěřitelný. Jdeme k Týně auto. To je Týně asistentka prostě. To je Týně asistentka. Kesáš, tam mám malovátka, prosím. Pojď sem, já tě chci vidět, prosím. I když je hodně mít tak, ale kdo to, vidíš na tom autobuse, tam vepředu je cedu. Zamávej jim! A to tam zamávala. Oh my god! Toč to! Oh my god! Jani! Ten autobus jde do hotelu a my myslíme, že v něm je Týny. Oh my god. Oh my god. Oh my god. She's in there. I hope. Please feel it. Oh my god. I don't know. Počkej, to si klád, já nevím. Sorry. No! What's... I don't know what. We're just running. Yes! Takže právě jenom běžíme. Oh my god. Say hi. Just running. Hi. Yes. Hey guys. Hey guys. Hey guys. Random people. Oh my god. Takže, právě jsme běželi za autobusem jako největší blbky a zjistili jsme, že v tom autobuse nejspíš Týny nebyla. Ale byla to pěkná prča. Ale byl to Týny autobus. A byla to pěkná prča. Prostě. Jo. Prostě mě miluji německý Týny stas. Všichni takže tady nalej kanále, tak tady točím já, Janča. Já jsem tady největší svegerka. Jo, já jsem co? Ty jsi nějaká tam pode mnou. Really? Come on. No a teď... Dobrý. Takže teď hledáme nějaký ten náš vchod, meet and greet a nikdo tady absolutně neví nic a nevím. Poslali nás do háje. Normálně mezi normální lidi. My jsme VIP, chápete to? Prostě mega velká hala. Skutečná, vážně. Já nevím! Proč na nás čím nějak nadobila? Já nevím, protože jsou to Němky a já si to nechápu. No, takže to bílý a to černý. Und dann in schwarz. In schwarz so drin? Ja. Weiß nicht, oder was? Ja, den immer. Also, das ist jetzt eine In. Ja. Cool. Jo, to je dobrý, to je dobrý. O, to je krásný. Já chci taky tohle. Kriegen Sie auch von so, und jetzt. You made it believe it. You made it believe it out of me. I follow believe it. To by byl gól, Leo. En mi mundo siento lo que soy. Aber not? Lidi, jsme tu. Das musste hier vorne, und links. Jsme v hale, ahoj! Oh můj bože, vítej, jo, máme. Oh můj bože, a pane bože,
dostali jsme 2 tyvaky, jako každá. Máme 4. Jo. A můj bože, tady úplně strašně ohromný, úplně, oh můj bože, jako vážně. Ty holky na nás koukaly divně. A tam je merch. Tam je merch, oh můj bože. Takže jsme tady v hale, zjistili jsme jeden malý problém. Nepustí mě k Janče, takže jsem tady teďka přes zábradlí a nemůžu k Janče, protože jsem na prvním místě na tribuně a prostě problém jít sem dolů na plac. Takže víte co? Naše mise padá, protože já nemůžu k pódiu, oni mě tam nepustí. Kdo mě vyfotí u pódia? Prostě, why not? Takže začíná se tady trochu plnit. Jančo? No. Mysleli jsme jak obelstit sekuriťáky, tak trošku. Takže ale to má asi hodně blbý. Mám Jančinej lístek a nahoru se dostanu svým lístkem a dolů sem se dostanu Jančiným lístkem a budu se muset schovat na chvilinku u ní v řadě. Moje srdce buší na 1000%. Jdeme na ty světla všude.
Revolution. Muchas gracias a todos por estar acá, estoy muy feliz. Gracias Alemania por abrirme las puertas de su casa, muchas gracias. We are going to have so much fun! No sé si hago bien, no sé si hago mal, no sé si decirlo, no sé si callar. ¿Qué es esto que siento tan dentro de mí? Hoy me pregunto si amar es así, mientras algo me habla de ti, mientras algo que sigue en mi vida. Hay algo que tal vez se va a decirte, es algo que te hace muy, muy bien. Se siente tan real estando en tu mente. Ahora sí. Libre soy, libre soy, nadie más. Libre soy, nadie puede ganar.
Easy go for a minute. I can't keep my hands off you. Hey, I can't help myself. I can't help myself. I can't help myself. I can't help myself. Lo que haces, no pares, no pares. No, no, no te digas jamás. Lo que sueñas se cumplirá. Confía en ti y lo lograrás. Oh my God. Oh my God. Právě to skončilo. Právě to skončilo. Právě jsme vešli dovnitř. Like, Bože, co na to říkáš? To není její brácha tady vepřed, co sedí. ne. Doufám, že přijde její máma a její brácha. Summer break. Ne, říkám, že... Ne, říkala 5 minut. Every word makes me insane. Právě jsme se shodli, že tohle je nejlepší voda za 10 000. Proč tam vypadám jako brambora? Já nevím, já tam vypadám jako housenka, mi to jedno. Mně se prostě klepe ruka, mě se klepe celý Mně se klepe všechno, protože ty nemá teďka do 3 minut přijít. A boží tričko, já ho miluju. Tak teď už jenom čekáme na Týny. Teď přijde, teď tam těma dveřma, jako wow, what? My půjdeme... Oh můj bože, vidíš, ona jde to. Hola. To není možný. Už jenom kousíček. Už jenom kousíček. A jsme tam. Wow, that's a floor. 1, 2, 3. What? Tiene tatuado mi nombre. No, pero you're crazy. Qué lindo igual. Mamá, mira. A ruku, No. ¿Y este, mamá? Don't cry, smile for the picture. Big smile for the picture, Leah. 1, 2, 3. Come on, you can do it. Very good. Lovely. And here? Yeah. Yes. Can you get it like big? Yes. I want to move to my wall. Like this. Big. Yes.
právě po meet and greet. Ahoj všichni, my jsme právě po meet and greet, jak už Janča řekla. A o můj bože, já jsem to celý probrečela. To nemůžu rozdejchat. A Týny byla strašně sladká. Ahoj, to se taky setkala s Týny, prostě. To byl nejlepší den v životě a o můj bože, Jani, co na to řekneš? Umírám. Prostě nikdy nezapomenu. Ahoj.